Olomouci se uskutečnil už pátý ročník sportovních her seniorů Olomouckého kraje. Zúčastnilo se o 35 členných družstev z regionu, včetně jednoho týmu hostí ze Slovenska. Akci uspořádala jako vždy Krajská rada seniorů. Máme desetiboj, ale vypustili jsme takové ty běhy na dálku a tak dále ze zdravotních důvodů. Spíše jsme to pojali tak, jakože pojďme si zasportovat a zacvičit a užít si to. Hrajou šipky, baobal, je tam petang, hážou do dálky, stráží plechovky, rozstřelová je asi basketbal, koš, tam to bývá náročný. Protože se u nás založil klub seniorů a tak to jako vyřídili, že jsme semka jeli. Trénovali jsme bowling minulý týden, takže něco natrénováno máme, no všechno ne. My jsme veselá kopa, my žádnou srandu nepokazíme, i když se netrefíme. Máme radost ze všeho, z pohybu hlavně. Trénuju na zahradě, kopu a tak podobně, sekám, pleju, tak to je můj trénink. Sportovní hry se jako každý rok konaly za podpory olomouckého hejtmanství. Protože pokud mají seniori trošičku možnost pohybu a mají to zdraví, že jim to umožní, tak si myslím, že to je ideální forma, protože jednak se mezi sebou potkávají, podiskutují, sdělí si zase své bolístky, teoretické bolístky, no a hlavně se pohnou, dostanou se na čerstvý vzduch. A naši seniori jsou velice aktivní, to vidíte tady. My jsme totiž v pohybu celý rok, tak to je důležité. Aby jsme byli v pohybu celý rok, a tady to je jenom taková třešnička na dortu. Turistiku, tenis, plavání, kolo. Pořád něco, udržujeme aktivitu nějakou. My se udržujeme, jako my pravidelně v tom klubu hrajeme, jako stolní tenis máme, hrajeme petang, hrajeme šipky pravidelně, chodíme na bazén, takže my se tak jako udržujeme. Máme takové zdravé jádro. Senioři se tady počítali ve věku 60+, dvěma nejstarším účastníkům bylo 80, zlato získali zástupci klubu seniorů Zábřeh, stříbro patří týmu Krajské rady seniorů a bronz putuje na Slovensko zástupcům Prešovského kraje. Všichni ostatní, jak zdůraznili pořadatelé, skončili na skvělém čtvrtém místě. Charitní středisko ve Štemberku má za sebou další část rekonstrukce. Opravena byla celá vstupní část přízemí a sociální prostory, což umožní lepší fungování služeb, které tady Charita poskytuje. Pro službu dluhového poradenství a pro službu sociální rehabilitace Rozkvět, která se stará o lidi s mentálním postižením a tím mají nový zázemí sociální, jak pro pracovníky, tak pro klienty. Charita ve Štemberku, její středisko v tomto městě pracovalo dlouhodobě v nevyhovujících podmínkách. K realizaci těchto projektů se podařilo sdružit prostředky několika subjektů. Zhruba 500 000 korun na tyto projekty přispíval Olomoucký kraj. Jsme rádi, že postupně se to tady zlepšuje, že máme jakoby nové okna dole ty sociální zařízení. Takže jsme rádi, že postupnými kručky, malými úseky se to všechno spravuje a zlepšuje. Štemberská charita má ještě pobočky v Litovli a Uničově. Kromě poradny nedlužím a pomoci handicapovaným se začleňováním do společnosti poskytuje i klasickou domácí pečovatelskou službu. Ráno vyjíždíme do terénu, doprovázíme klienty k lékařům, jo, vozíme je, doprovodím děláme, nakupujeme, to jsem zrovna teda jako byla na nákupu, pomáháme jim s uklidem. Vesměs taková kategorie od těch 80 jo, do těch 95 let. Druhá služba, která tomu pomáhá, je domácí zdravotní péče a hospicová péče. Stará se o tu zdravotní stránku těch lidí a taky pomáhá, aby zůstali doma nebo aby doma mohli i zemřít, pokud je to jejich přání a v silách rodiny. Charita také pomáhá problémovým rodinám s dětmi a provozuje tady nízkoprahové denní centrum Uzel pro lidi bez přístřeší. Staráme se tady o základní potřeby těch klientů, takže tady dostanou najíst, mohou se tady osprchovat, mohou si tady vyprat věci, mají tady prostě svoje zázemí, kde si můžou uložit třeba oblečení, nějaký doklady, můžou si tady na internetu vyhledat potřebné informace. V případě, že je nouze o peníze, což se může stát, i když já jsem teda výdělečně činná, tak prostě když ty peníze nejsou, tak si můžeme dát teplou kávu, teplou polévku. Což je výhoda a hlavně je tady komunikace s lidma. Ztratil jsem doklady, jo. A přišla mi sociálka, že akutně jsem potřeboval doklady, že věří. Takže si tady můžu vzít zápůjčku, jo, a posléze, až přijdou peníze, tak buď někdo z těch sociálních pracovníků jde se mnou a
medicínu vezme, nebo přijdu sem já a jim to dám, že jako prostě na léky to samý, že? V těch projektech je dále třeba pokračovat. To, co teď Charitu ve Štenbergu nejvíce trápí, jsou venkovní prostory, dvorní trakt tohoto objektu, který je v nevyhovujícím stavu. A Olomoucký kraj je připravený spolupracovat dále se Štenberskou Charitou na realizaci těchto projektů, a to i finančně.